olympijského oválu konaného u příležitosti 68. Jo. Osvobození Půčic. A je to vlastně taková památka na padlé ve světové válce. Takže není, myslím, nic lepšího, než to oslavit sportem dohromady do skvělý dětmi. Končí dnešní závodu. Čika, hurá! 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 Tak. Pojďme! Pojďme závodníci, pojďme! Pojďme! Cílová rovinka! Přidám! Pojďme!
Ondra Cochlar měl v kluku druhý nejlepší čas.
Takže a první místo je Jan David. A tady Honza má nejlepší vlastně čas kluku. Poprvé porazil. Tady, že? Poslední přišel, vyhrál.